Než začneme, na mém Instagramu právě teď běží soutěž o další filmový rozbor. Máte čas do zítřejší půlnoci a komentář, který v tu dobu bude nejlajkovanější u mýho posledního reelu na Instagramu, dostane už příští čtvrtek svůj vlastní filmový rozbor. Můj osud je kompletně ve vašich rukách a teď už si užijte video. Pokud jste někdy v životě použili internet, nejspíš jste slyšeli o Slendermanovi. Šlo o creepypastu o tomhle chapadlákovi, který unášel děti. Vrcholu popularity ale by far dosáhl s hrou 8 Pages, kterou proslavil let's playeři v raný době YouTube. A tak přišlo Sony a udělalo o něm film o 7 let později. Tohle už se stává v mých rozborech docela trend. A tak samozřejmě přišlo Sony, aby se přiživili o 9 let později, kdy už nikoho nezajímali. A vzhledem k tomu, že probíhá Halloween, období strachu, strašidel a monster, tak si jdeme odpovědět na otázku, na kterou se nikdo nikdy neptal, stálo 7 let čekání za to? Oh no! Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus, když máš velký oči, nebo ty máš plus. Film začíná se dvěma středoškolačkama, který se dívají na Cat is Dancing tvér. S botičkama by byla roztomilejší. Ono konec by mohla vybuchnout a udělat miau. Co to kurva? Je doslova první dialog, co slyšíme v celém filmu. A hned na to navážem touhle geniální myšlenkou. Víš, že si poutníci mysleli, že když kýcháš, tak z duše vypozuješ démony? Kde jsi to vzala? No to nekýchám. O čem to kurva vafluješ, ženo? A jak jakože nekýcháš? Jak vůbec můžeš zabránit tomu, abys nikdy v životě nekýchnul? A proč kurva mluvím o kýchání ve filmu o Slendermanovi? Abychom tenhle úžasný úvod a i úžasně zakončili, tak hodí epický selfiečko. Takhle to dopadne, když se starý lidi snaží psát středoškoláky. A to nejvtipnější dialogy teprv dostanem, když přijdou zpátky do školy. Holky, místní mačomani v jejich přirozeným prostředí. Jak je tenhle film reálný? Jak žijem v multiverzu, kde tohle existuje? A abychom dosáhli skutečného scénaristického masterpiece, tak samozřejmě dostanem tu nejohranější větu na planetě. Řekl bych to, ale potom bych tě musel zabít. Naše hlavní postavy jsou středoškolačky Hayley, Vren, Chloe a Katie. Jestli chcete jakýkoliv hlubší popis jejich vlastností nebo tak, sorry, ale žádný nemají. Holky si pak uspořádají holčičí večír. Pokud čekáte polštářový bitvy a poslouchání hudby, tak vás zklamu, páč místo toho čuměj na pupnu. Myslíš, že se jí to líbí? Tohle už asi nikdy nedostaneš z hlavy. A nebo vás tím naopak potěším. Ale nemusíte se bát, páč o tom předem upozornili rodiče. Co tam budete dělat? Znáš to, chlastat vodku a koukat na porno. Okay. Jo, a taky rozebíraj kluky. Jmenuje se Kyle. A mě se vůbec nelíbí. My víme, že bys teď byla ráda na tom jejich klobásovým večírku. Protože co lepšího by mohly holky ve filmech řešit, než kluky? Nic není tak perfektní jako my a teď mi dones večeři. A v téhle scéně dostáváme taky lore Slendermana, během čehož všichni vyděšeně koukají na Slendermanovy fanarty. Pouze na nevinnou mládež. Jakmile ho spatříte, má. A tak potom, co uslyšej, jak skutečně nebezpečný Slenderman je, tak se ho samozřejmě rozhodnou vyvolat. Z tohle neberu jako mínus filmu. Každý teenager někdy zkoušel vyvolat ducha, i když kdyby se to furt stalo, tak by se posel. Ptáte se, jaký rituál musí provést, aby vyvolali Slendermana? Kliknout na link. Tak, tady to je. Oh, crazy! A potom musí zkouknout scary video, který je v podstatě TikTok montáž creepy záběrů. Ahoj Slendermane, je mi to divný se takhle vyptávat, ale tohle je tvůj skutečný profil? Až se nakonec záběry zvrhnou. Vyděsí jenom pokud jste epileptik. Overall je celý to video v podstatě low budget verze kazety z kruhu. Až na to, že v kruhu ty záběry dávaly nějaký smysl, dal pro příběh, tady jsou to random creepy sračky, co nemají se Slendermanem nic společného. Co je třeba tohle? Slenderman je snad iluminát, kurva. A navíc je to místo kazety fakt volně dostupný video na internetu. Miliony a miliony lidí by si ho pustili a přeposlali do všech skupin. To bylo blbý video. Tohle nebylo ve scénáři, ta herečka se jenom uvědomila, že ten film je úplná sračka. Holky si teda řeknou, že to video bylo pěkně wack a budou radši dál rozebírat důležitý věci, jako je por. Když pak jdou, ale v noci spát, tak se Hayley zdají noční můry, kde je v lese. To je Herobrine! Z noční můry se vzbudí v pohodě, ale další den zjistí, že Katie záhadně zmizela a nikdo neví. A když je pak Hayley sama doma se ségrou, tak uslyší divný zvuky za dveřma. Pane Jensene,
co byl otočený zády. Borec má prostě jenom cit pro dramatický efekt. Jde o fotra Katie, ty typky, která zmizela, a myslí si, že Hayley ví, kde je. Kde je má dcera? Je to tvoje vina. Tak chtěj. Já nevím. Přestože k tomu nemá jediný důvod, proč by to měla kurva vědět. A potom ji jako správný příčetný člověk napadne. Nechoďte se, Hayley, ne! Nic se jí naštěstí nestane. Nebo bohužel. A tak se holky další den rozhodnou, že vyšetří Katieno zmizení sami. Katie zmizela a my víme něco, co nikdo jiný neví. Jo, upřímně byste to mohli třeba, já nevím, nahlásit na policii, ale proč jo? A tak se holky vloupají do Katieho pokoje pro jakýkoliv stopy. Tady si vždycky schovávala cigarety. Jo, no, cítím se ve stresu z toho vykrádání, potřebuju příčko, holka. Nakonec najdou její notebook, kde má uložený tyhle goofy clickbait fotky o Slendermanovi a hned po nich doslova tohle. Pozor, pozor, sakra, co to je? Já se bojím. Osvěť na to. Hele, je tam. Neexistuje žádný edit, kterým bych tohle nahradil a bylo to vtipnější, jak tahle sra. A zároveň holky přijdou s dedukcí, že Katie chtěla, aby jí Slenderman unesl. Možná proto, že měla doma tátu ochlastu, možná, že nesnášela svůj život a možná, že chtěla odsud utíct už dávno, jasný? Někdo se z daddy issues vyrovnává obarvenou hlavou, někdo se nechá unést Slendermanem, já nesoudím. A tak se rozhodnou Slendermana znovu vyvolat, aby jim vrátil Katie, tím, že mu obětují věci s osobní váhou. Tím, že mu podstoupíme něco, co má osobní význam, něco, co máme opravdu rádi. Proč by kurva Slenderman něco takového chtěl? Tohle jsem udělala ve školce, když mi bylo 5. Proč by Slendermana zajímal tvůj zasraný hrníček z keramiky? Jo, to je přesně to, co po vás mystická nestvůra chce, abyste s ním mohli hovořit. Musíte rozmrat hrníček z dětství a roztrat skurnej svetr. Tohle dělala babička, když se narodila Lizzie. What the fuck? A potom už může začít kontakt. Musíme mít úplně zakrytý oči, nesmíme vidět jeho tvář. Když vidím tři holky v lese se svázanýma očima, tak si vybavím jiný věci na internetu než Slendermana. Byl bys s ošklivou ženou. Je to tak snadné, stačí poslat zprávu a požádat o... Rituál má jen jedno jednoduché pravidlo. Nesmíte se dívat. Který poruší doslova 2 vteřiny potom. Přesto ale nějakou záhadou ten rituál funguje správně. Protože asi můžeš trošku nakouknout, ale nemůžeš se podívat a... Nebo to prostě nedává smysl. Tohle pravidlo se dá každopádně porušit, je to tam, jo! Na jednu borku to pak začne být až moc děsivý, takže si sundá pásku a dostane jumpscare. Borka začne utíkat, jenže protože jsme v hororu, tak samozřejmě zakopne. Slenderman má příležitost jí zabít, ale místo toho nechá všechny holky v bezpečí odejít, páč jsme teprve v půlce filmu. Když je pak ale Chloe doma, tak jí zavolá Slenderman a začne jí sdílet video jejího domu. Tohle je actually mrtě creepy nápad. Ale začne to být trošku goofy, jakmile prolítá stěnama. Tf, borec má volek, týpek nouklipnul stěnou. Nakonec se k ní Daddy Man dostane a začne jí čoukovat. Asi se ani nedivím, že první oběť, co jsme mohli ve filmu vidět, byla černoška. Další den zajde Vren do knihovny, protože to je jediný místo, kde můžou hororové postavy dostat expozici, aby si udělala research o Slendermanovi. Tohle je BTV úplně první fotka, co byla se Slendermanem kdy vytvořena. Postava Slendermana vznikla původně do soutěže, kde měli artisti vymyslet koncept monstra. A právě tohle byla fotka, se kterou se Erik Knudsen... Knudsen? Přihlásil do soutěže a napsal k ní krátkou povídku. Tohle byl můj fanfakt, který nebyl fan, ale jenom fakt. Nemáte zač. Knihovně potom dostanem několik rychlejch jumpscarů, abychom neumřeli nudou, ale nakonec zjistí, že to byly jenom vize. Slečno, jste v pořádku? Protože jsme teprve v půlce filmu a nemůžou pozabíjet všechny hlavní postavy. Vren teda doběhne za Hayley s tím, že by se měli jít podívat ke Chloe domů, jestli je v pohodě, protože dneska nepřišla do školy. A protože vyděsí její ksich, tak prostě odejdou pryč. Chloe. Skvělí kamarádi. A dokonce jsou tak dobří kamarádi, že se hned potom rozhádají i spolu. Možná je to jenom šedesátník, co žije u rodičů ve sklepě a píše se s puberťačkama. Nenapadlo tě to? Hayley totiž nechce řešit žádnýho posledního Slendermana a jde si radši zaprát borcovi ze školy. Nikdo tu není?
Ne, jenom my dva. Borec si tě pozval k sobě domů, když tam zrovna nikdo není? To je strašný překvapení. Doslova, jaký borec by si tě pozval poprvý domů, když by tam zrovna máma klepala řízky? Zvlášť, když ti chce klepat řízky von. To šlo na věc milionkrát rychlejší, než jsem čekal. Borec s tebou poprvý promluvil, když tě pozval domů, pak jste si u něj řekli, že jste sami a hned jste šli Během toho, co si užívají, tak ale Hayley vyděsí, jak špatný CGI tenhle film má. Při mém prvním sexu jsem se cítil dost podobně. Tyhle goofy a ksichty překvapivě zkazej celý mood a Borka uteče domů. Když se ale v noci spát, tak uslyší Katie hlas, který jí volá do lesa. Katie? Polka to v životě neviděla, žádný horor, tohle je nejočividnější bait na světě. A k tomu si evidentně nikdy v životě nešla v lese. Katie! Vzhledem k tomu, že chodí jak taky samozřejmě dožene Enderman. Když tu se ale probudí z noční můry. A všichni už moc dobře víte, jak miluju Byl to jen sen scény. A abychom si to pořádně vychutnali, tak jich dostaneme hned několik za sebou. Harry, není ti nic? Borka u tohle filmu už usnula skoro víckrát jak já. Nakonec si teda Hayley uvědomí, že není normální mít 74 halucinací v průběhu jednoho dne a Slenderman fakt existuje. Takže dojde za Wren, která se ale zrovna snaží spáchat Alt F4. Wren, co tady děláš? Přesně tak, chce skočit z celých 3 metrů. Když skočí špatně, tak si třeba i vyvrkne kotník. Hayley ji před tímhle strašným osudem zachrání, jenom proto, aby jí pak sejmul Groot. Co se to kur... Hayley běží za Wren do lesa, kde dostáváme už tak 30. noční scénu, kde běhá random čurka po lese, jenom proto, aby jí taky napadl Groot. Nebo Tentacle Hand. A tak zakončíme film tím, že jí Slenderman změní na strom. Netuším proč. Nikdo nepřežil a jsme úspěšně na konci filmu. O čem to vůbec bylo? Proč jsem to vůbec viděl? Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Když máš velký oči, nebo ty máš plus. Jestli tě video bavilo, budu mega rád za like, odběr, anebo jakýkoliv sdílení. Ať už ho pošleš kámošům, hodíš se ho na story, což ti dost možná aj zazdílim. A nebo se mnou staneš posedlej. Vidíme se zase další čtvrtek a já už děkuju všem mým členům, bez kterých bych nemohl fungovat.